Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem rád, že vás tu dnes mohu přivítat v kulturním domě na hokejbalové plese, který pořádá místní hokejbalový klub SK Sudol nad Lužnicí. Tento ples by se nedal uspořádat bez vydatné podpory našich sponzorů v čele s městem Sudol nad Lužnicí.
Dámy a pánové, jdeme do finále. Takže dámy a pánové, to se nedá nic dělat.
Zdeš opět, že jde jenom drát! Zdeš opět, že jde jenom drát! Zdeš opět, že jde jenom drát! To je líst!
Dámy a pánové, to se nedá nic dělat.